Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry v F1 23 za Manor Racing v sezóně 2026 a vítám vás opět před velkou cenou na městské trati. Přesouváme se z Azerbajdžánu, z Baku, kde jsme zažili víceméně velice solidní závodní víkend a nyní nás čeká přesun do Ameriky. Čeká nás velká cena v Miami, další městský okruh, svým způsobem podobný, ale zároveň odlišný. Tak uvidíme, co nás tam čeká. Všem vám předem děkuji za pozornost. Budu strašně vděčný, pokud byste videu dali palec nahoru, nebo klikli na odběr, stali se členem kanálu, nebo mrkli třeba i do popisku videa, přidali se na Discord, je tam odkaz, máte tam také slevový kód na rigy a příslušenství od Recartu, takže můžete mrknout. A díky všem ještě jednou. Vrhneme se na to. Nemáme tady příliš mnoho práce ani času před sebou, neměli bychom mít žádný upgrade na Miami až potom případně na další závod, takže tady to máme dámy a pánové. Zahájil jsem vývoj tedy posledního aerodynamického upgradeu a pak jsme v podstatě hotoví. A tady jsem se dostal po minulém závodě do čela, je to tam ale velice těsné, Tsunoda druhý, třetí Verstappen, potom Leclerc, Vettel, Albon, Schumacher, Russell, Drugovič, Piastri uzavírá top 10 a tady zbytek jezdců Sainz, Hauger, Sargent, Button stále bez bodu, především tedy u Sainze, je to docela překvapení. No a Red Bull na čele o 3 body před námi, potom je tam BMW, Ferrari, Aston, Mercedes, McLaren a zbytek. Tady je ten poslední aerodynamický upgrade, na kterém se nám pracuje, za 21 dnů by měl být hotový. A budeme mít komplet aerodynamiku. Šasí už komplet máme, jak vidíte, 23 ze 23. Motor také kompletní, respektive máme 22 z 23, ale ten poslední upgrade, který nemáme, to je upgrade od Ferrari, od dodavatele motoru, a to my neovlivníme. Takže až se uráčí nám ho poskytnout, tak ho mít budeme. A ještě nám tady zbývá jeden upgrade spolehlivosti. Mám pocit, ano, že tady máme ještě turbo za 2 litříky. Jinak je to také vše kompletní, takže budeme na maximum. Masakr. Tak pozor, pozor. Vidím nějaké kapky deště. Na předpovědi pro závod, taky v druhém tréninku, ale kvalifikace suchá. No, tak uvidíme. Tak to bude nepříjemné. Tady máme i předpověď na ten závod. A začneme za deště, postupně to bude ustávat. Až nakonec bude v závěru závodu i svítit sluníčko a zhruba v půlce závodu, možná dříve, se bude přezouvat na suché pneumatiky, no, tak to bude nepříjemné. Nevím, jestli jsem kdy v Miami jel za deště vůbec. Tak možná poprvé. Tak dámy a pánové, je to tady. Vletíme na kvalifikaci, poslední chvilky, kdy si užijeme sluníčka, než se přižene déšť na závod. A nastavil jsem vůz spíše na déšť. Pro mě to bude bezpečnější a lepší. Nevíme přesně, jak dlouho bude pršet, jak dlouho bude potom v závodě trať suchá, ale kus závod by se mělo jet na mokru a raději, ať se jede lépe a bezpečněji na tom mokru. I kdybych měl být potom ochloupíček třeba pomalejší, až ta trať uschne, takže takto jsem to zvolil a díky Parkferme samozřejmě musíme s tímhle nastavením i do kvalifikace a už vidíte, tam všichni svíští, takže pojďme se k ním přidat. První pokus bude za mnou, moc růžově to nevypadá, 17. místo, pojď, kvalifikace nám končí dámy a pánové, ani Albon na tom není moc dobře, ale já tady mám zlepšení a vezu o sebou a poskočil jsem. Je to tedy 9. místo. Uf. No, je to dobrý. Na to, že mám vůz nastavený spíše na mokro, tak trápil jsem se tady v kvalifikaci, ale trápil se tady i můj týmový kolega. Mega těsné to tady bylo, ale bohužel Alex už se nedokázal zlepšit a je 14. dokonce. Red Bull Yukiho Tsunody má pole position, za ním Norris v první řadě. Leclerc, Sainz, Vettel, Verstappen, Hamilton, Piastri a Stroll ještě v top 10. Kousek za mnou budou oba Mercedesy a tady vidíme zbytek. Andretti solidně na domácí trati, 17. 18. místo v kvalifikaci.
Perez bída poslední. Výrazně zaostal za svým týmovým kolegou, ale bylo to tady hodně těsné. No a hlavně tady půjdeme do mokra. Startovat se bude za deště, takže uvidíme. Snad budu mít trošku výhodu, hlavně v té první půlce závodu, díky jinému nastavení vozu. In the coastal shores of Florida for the Miami Grand Prix, which has become the 11th Formula One track held in the United States. Grandstands are packed for what we hope is going to be another fantastic race. No, dámy a pánové, jak jsme mohli vidět, ten déšť je opravdu mírný. Tím pádem určitě půjdeme na zelené pneumatiky na start. A jak to bude vypadat na startu? Opět můžeme očekávat pravděpodobně nějaké penalizace. Tsunoda Norris, první řada. Za nimi na třetím a čtvrtém místě potom Leclerc a Sainz. Vettel a Verstappen. Hamilton, Piastri 7-8 a top 10 Molda Stroll. Vidíme, jestli Albon třeba toho nevyužije k nějaké penalizaci a součástka odemknutým ne 13. Pouze poskočil tady o jedno místo, protože se propadl hlouběji. Kdo pak? George Russell, který doplní Pereze v poslední řadě, takže ti se budou chtít určitě prokousat vzhůru. Tak uvidíme. Ano, děkujeme. Viděli jsme už americkou vlajku. Ale nebe také nepotřebujeme vidět, takže zkusím to odkliknout. Dobrý. No, zelené pneumatiky, mírný déšť a uvidíme, jak dlouho to vydrží. Takže na strategii se ani netřeba dívat, protože se tady nastavit nedá, na rozdíl třeba od Evena manažeru, že bych nastavil po zelených třeba žluté nebo tak něco, to až jedině během závodu můžeme změnit. Tady jdou prostě jenom mokré, když prší. Vidíme, že by ty zelené měly tak nějak akorát vydržet do té doby, než se bude možná přezouvat na suché. Doufám, že ten déšť ustane včas, protože to je to, co fakt nechcete, aby vám pršelo tak dlouho, že už jste úplně na konci životnosti těch pneumatik, ale ještě pořád není trať dost suchá na to, aby už se mohlo přezout na suché, takže buď to musíte odkládat a jet se zničenýma pneumatikama a klouže to a jste v prdeli, a nebo, jo, pruser, prostě v každém případě. Takže doufejme, že ten déšť už ustane relativně včas a uvidíme potom, co tam fouknout. No, potom bychom měli ještě kolem 15 kol zhruba. Tam to bude chtít asi aspoň žluté, ne-li bílé, tak uvidíme. Pojďme tedy, máme tu správnou zvolenou, jednozastávkovou. A jdeme na závod, nejprve ale tedy na zaváděcí kolo. Pojďme se připravit psychicky. Bohužel jsem se ani nemohl nějak v tréninku připravit, protože tam v jednom tréninku pršelo, ale bohužel pršelo až úplně v závěru prostě a nedal se tam nějak připravit. Doufal jsem, že to tam budu moci trošku otestovat. Nestalo se tedy, takže tohle bude zkouška ohněm, zkouška deštěm. Doslova. A je to tady, dámy a pánové. Zaváděcí kolo je za námi. Řadíme se do chlívku. Budu startovat z levé strany. Cože, co to meleš? Prý, že budeme brzy přecházet na suchou trať, nevím. Snad ne. Pojďme na to. Červená světla se rozsvěcují a nic nám nebrání v tom, abychom ho odstartovali do velké ceny tady v Miami. Je to tady mokrý závod, v Miami nám odstartovalo patrně na plyn, Hamilton to nezvládl úplně nejlépe, já se tady dostanu na vnitřek. Auto nebrzdí vůbec. Měl jsem co dělat, abych to tam ukočíroval do té první zatáčky a neseštrotoval někoho. Alex 14. první, Tsunoda, Piastri tady útočí na Maxe Verstappena. A já se musím zvykat. Výrazně odlišně se tady budou projíždět některé úseky. Tady tu plikatici s červenýma pneumatikama skoro dáte
naplno, jenom s takovým jemným liftem trošku brzdíte, ale minimálně. A tady jsme to projížděli úplně mega pomalu, já si zkusím pomoct baterii, protože tam je na mě nalepený nějaký Mercedes a to je Fernando Alonso. Kteří nezačali zatím tu sezónu úplně podle představ a tam se to zašpuntovalo. Tady jeden z velice nepříjemných úseků, mega pomalý úsek. Jeden z nejpomalejších v celém kalendáři, především tady tahle klikatice šílená. A nájezd na... Wow! Na smyk! Nájezd na tu dlouhou zadní rovinku. Kde samozřejmě zatím jsme bez DRSka. Tsunoda, Leclerc, Norris, Sainz, Vettel. Top 5. Pro mě tady 9. místo. Ty vole! Tak to jsem nechtěl. Měl samozřejmě nastavenou nižší brzdnou sílu a brzdný efekt více na zadek. Abych na tom dešti neprobržďoval a puf. Tohle bylo husté. Povedlo se mi sice tím předjet Piastriho, ale nebudu lhát, nebyl to úmysl. Já jsem se snažil pouze přežít a nějak to ubrzdit a musel jsem zaútočit nechtěně. A vyšlo to. A posouvám se přes jezdce McLarenu. Ty vole, to je pořádný záhul, té vody na trati není až tak zásadně hodně, ten déšť není super silný. Přesto se jede hodně nepříjemně. A to i přesto, že mám možná na rozdíl od ostatních vůz nastavený na mokro. Ale moc to nejde znát, teda abych byl upřímný. Tady máme Maxe a Hamiltona. A žluté vlajky také máme. Nějaké brzké odstoupení, nebo to tam někdo... Ou, vysypal, ty vole, to vůbec nezatáčí. Žluté vlajky znovu vlají. Ale co se tam kde semlelo? To vypadá, že Stroll je o 8 vteřin za ostatníma, tak ten se tam musel dostat do nějakého průseru. A z kraje závodu hnedka se propadá na poslední pozici. Tady zatím si to budu ještě oťukávat, tu poslední zatáčku, abych se naučil, kde tu brzdit. Za těhle podmínek, za tahle situace. Tsunoda stále drží první místo, Leclerc je druhý. Třetí Norris. A mě Verstappen trošičku ujíždí. Ale chce se k němu přiblížím v těch techničtějších pasážích, kde se to tam trošku špuntuje. Ale jinak je vidět, že to projíždí sebevědoměji za těchto náročných podmínek. Já jsem opatrnější. No teďka jsem tohle projel alespoň lépe než v minulém kole. Bacha na výjezdy, skublo to tam trošku Verstappenovi, smyklo to, ale mě to skublo brutálně. Protože jsem tam bohužel nal trošku na ten obrubník. A to nechceš ani normálně na to za deště. Škoda, protože jsem to projel dobře a stáhl jsem ho. Teď jsem zapomněl dokonce v tom chaosu a zmatku zapnout baterii. Tak doufujeme, že se docvaknu zase. Tohle bude krušný závod, no už aby se jelo na suchu, na suchých pneumatikách. Vody už mám dost. A za mnou Piastri, který se bude chtít zase dostat kupředu. 15. 16. místo domácí Andretti. Tak jedou solidně tady doma. Motivace jim určitě nechybí. Tady nějak těsně před tou Aramco závěsnou horní cedulí asi. To vypadá na brzdu. No to si říkal kámo už na startu závodu, takže ti nevěřím. Ale pokud by to skutečně osklo hodně dříve, než jsme čekali, tak těžko říct, co potom zvolit za pneumatiky. Asi žlutou a buď potom přezout na červenou, anebo poskusit dojet do cíle. Protože zase tam fláknout bílou, když by to nebylo úplně potřeba a odsoudit se tak v mega pomalému stintu. Těžko říct. Těžko říct.
Zatím se stále držím, trošku jsem pohoděl Piastrymu, to je dobré. Tsunoda první, ale Leclerc už ztrácí na vedoucí dvojici, teda Norris ztrácí na vedoucí dvojici. Skoro 3 vteřiny. A potom je to tam celý tenhle vláček až ke mně. Teď jsem konečně blízko. Včas jsem také aktivoval baterku, že by to tady mohlo být na útok po delší době. Zkusil jsem si to hlídat a zabrzdit lehce později než Verstappen, ale chtělo to asi ještě o chlup později smyk. Bohužel mi to sklouzlo teďka a se mi trošku poodjede, ale držím se a už máme 2 vteřiny na Piastriho, takže ujíždíme té skupince za náma, což je dobré, ale bohužel tam je vlastně i Albon mezi nimi, tak to až tak dobré není. Je 13. takže se posunul lehouce kupředu. Jsme v 6. kole, trať stále mokrá, ale vypadá to, že už neprší nejspíš. Že už je pouze mokro. A trať by měla sknout a zkusím se na rovince zeptat, co nám k tomu řekne. Pokud si vzpomenu, kterým tlačítkem se to dělá. Tak, pojďme na to. Weather report. Okay, radar is clear, weather is looking good for now. Inter seems to be the fastest tire for now. Ano, skutečně už neprší, ale pořád je to na Interky, jak samozřejmě vidíme dobře. Tak uvidíme, kdy začnou první odvážlivci přezouvat. Ještě počítám pár kol, to potrvá. Ale bude to asi určitě dříve, než se předpokládalo. To tak vypadá. Teď jsem hodně blízko. A vyrážím kupředu. Ale teďka nabírá Verstappen větší top speed. Ty vole. On jde do defenzivní na vnitřek. Pustím to tam, nebo se s ním zkusím prokřížit, mít lepší výjezd. Nevíde to, Verstappen je borec. Ten vám to jen tak snadno nedá. Časy jdou dolů. Zatímco vody ubývá na trati. To bude těsné, smyk! Tady nechcete být mimo ideální stopu v té klikatici nechutné v úvodu. Povedlo se to přežít. Jen tak, málem jsem se roztočil. Pozice získaná. Jsem 7. za Hamiltonem. 4 vteřiny už první dvojice ujela, tak jedou opravdu brutálním tempem, zatímco Piastri nás naopak spíše dojíždí zase. Pozor, tam to vypadá vepředu před námi na souboj. Vettel versus Sainz. Hamilton se ještě pokusí toho asi využít, za mnou nalepený Verstappen. Začíná to být trošku komplikovanější. Jak ta trať usychá. Tak to začne čím dál tím více klouzat. Weather report. No threat of rain for the time being. Conditions look good. We're not certain which is the best tire right now, dries or inters. No a už je to tady, už si ani na boxové zíce nejsou jistí, jaké pneumatiky. Takže si ty pit stopy budou pomalu blížit. Jako opticky hodně vody na trati ještě. Klouzat to klouže dost, jenomže to člověk nikdy neví u těch přechodných podmínek, ono to může klouzat, protože to ještě není na přezutí, anebo taky protože už to je na přezutí a ty zelené to nezvládají. Ale zatím pokračujeme tady všichni stále se zelenýma. 7. pozice, Alex 13. stále, bohužel ten se nedere nijak kupředu. Zatím mu to nejde, ale ještě jsme daleko do cíle, stát se může naprosto všechno. A máme povolenou DRS-ko, tak to bychom měli přezouvat, ale teď na jaké pneumatiky. Dvoje červené, nebo výjdou jedny žluté, nebo bílé až do cíle, 20 kol nám zbývá, to asi nebude na jeden pit stop jenom. A to opotřebení tady, myslím, v Miami není příliš vysoké. Ty vole, já nevím, co teď udělat. Tohle je rozhodnutí naprosto klíčové.
A zatímco v realitě tam je na to 10 lidí, kteří to tam počítají a zkoumají na datech, já se tady musím za jízdy, za komentování rychle rozhodnout. No, dobře, ale co? Rychle. Žlutá, červená žlutá mi navrhli, tak budu jim věřit. A zkusíme červená žlutá. A teďka oni všichni nazvijou na bílou a pojedou bez pitstopu, ne? Doufám, že Alex není příliš blízko za mnou a že zvládneme případný double pitstop. Takže jsme v boxech a uvidíme, co nazvijou ostatní. No možná lepší by to bylo opačně, tak jak jsem to měl původně v plánu. Že třeba by ta žlutá vyšla, viděl jsem tam u některých červené, u některých žluté, u některých bílé, no tak tohle bude hardcore. Tak tohle bude hardcore, tohle bude hardcore. Pojď. No, tak to je pořádná směsice a Tsunoda zůstal na trati ještě. Pokud se to nebaglo, ne, Tsunoda a nějaké Ferrari, myslím, zůstalo ještě. Uvidíme, jak se to bude chovat teďka. Já tu mám velkou díru před sebou a tam je až Vettel potom, daleko. Ty vole! Tak to se nedá. Tak to doufejme, že se velice rychle zlepší, protože... to se nedá řídit. A tady budu mega ztrácet na ostatní. Ty vole, Inter, Hard, Soft, Medium. Tak to je guláš jako prase. Tak teďka si budeme přát safety car. A budeme si přát souboj jezdců přede mnou. Abych je dostihl. Protože těmi pitstopy se ten náskok výrazně navýšil. No skne to, postupně to skne a bude to samozřejmě sknout čím dál rychleji. Driftík. Jsem tam šel na jedničku, abych pomohl trošku té rotaci a pomohl jsem jí až moc. Tak jsem to tam prodriftoval. Šesté místo a Tsunoda teďka v boxech. No, jsem zvědav, jak ten rychle projel. Za těchto podmínek ještě na těch interkách to kolo. Jestli se trápil, nebo naopak to zvládla rychleji než my. A chtělo to ještě zůstat na trati. Tsunoda je na trati a je druhý už. Teď to nestíhám vůbec zkontrolovat, musím se soustředit na jízdu. Ale ona si zajel do boxu a stihl to s brutálním náskokem. No tak zatímco my jsme se tady ještě trápili na těch suchých, tak jim ty zelené asi svištěly rychleji. A vypadá to, že Leclerc se dostal do čela závodu, tak to byl majstrštyk. Od Ferrari a Red Bullu, respektive pouze u dvou jejich posádek. No a ztráta mega narůstá, Vettel už je 4 vteřiny vzdálen. Absolutně nestíhám, zatím to mega klouže ještě pořád a jsou to brutálně nepříjemné podmínky. Jsou tam ale 3 teďka po sobě těsně za sebou. Snad budou spolu bojovat a umožní mi to se za ně docvaknout. Vypadá to, že se opticky blížím trošku možná. Uvidíme, je tam Vettel, je tam Norris na hardech, je tam Sainz na mediumkách. Jako aspoň nejsem sám na červených, je nás tu většina na červených, takže aspoň to mě hřeje na srdci. Jen se tam perte, Leclerc, nejrychlejší kolo. No. To je 7 sekund, co mají. 12. kolo. Mám fialový sektor. A dojíždím velice rychle Norrise, který je na bílých pneumatikách. Mám nastavené žluté, ale teoreticky bych mohl, pokud ještě mám nějakou červenou, tam dát druhou červenou, protože uvidíme podle toho, jaké bude opotřebení, ale já myslím, že bychom to měli zvládnout, když už stejně musíme do boxu. Tyhle, nebo že bych zkusil nějak vydržet na těch červených do cíle. 16 kol, no nevím. Norris už je skutečně blízko. A teď už je dokonce tak blízko, že aktivuju DRS-ko. Ještě i poslední zbytky baterie, teď by to chtělo ho ještě předjet. Než budeme tady v té klikatici, ať mě tu nebrzdí na těch hardkách, ale on to projel nádherně.
Už jsem si byl jistý, že ho tam udržím. Norris skvěle, bohužel pro mě, ale tady mě nějak nezbrzdil, projel to tu taky pěkně, takže se nic tak moc strašného nestalo, ale teďka ho potřebuju předjet. Dojížděl jsem ho docela rychle, ale teďka se drží. Mám baterii DRS-ko Slipstream a musím na to, trošku mi tam chtěl vyvést. Co nejvíce jsem se to snažil vykroužit, podřadil jsem ji na jedničku, abych tam do něj nevěl. Pozici jsem získal, ale teďka na mě útočil a rozkývalo se mu to tam za mnou, alespoň tak toto vypadalo ve zpětném zrcátku, že jak vyjel z toho Slipstreamu, tak úplně to s ním škublo. A bych teďka potřeboval zdrhat. Tyhle, co to je, ten McLaren vypadá, že je úplně mega rychlejší teďka z ničeho nic za mnou. Pojďme mu zdrhnout. Rychle pryč, tam se žene hromada dalších borců. Páté místo, to je super. Ale uvidíme, co ty boxy a co ty pneumatiky, ty jsou na 13%, no. 15 kol do cíle, to asi neklapne. O pozor. Ty vole. Změna strategie, teď tady nemám čas. Až na té rovince, jestli to vydrží do té doby. Co chcou? Možná dřívější přezutí, nebo já nevím. Stihnu to ještě. Do prdele, nevím, co se stalo. Já jsem asi řekl a ono to potvrdilo jednu z voleb. Já jsem nestihl tam vůbec postřehnout, co tam bylo jinak, ale podle mě tam byla jenom rozdíl jednoho kola a stejná směs pneumatik. Ale nestihl jsem si všimnout, co je ta současná, co je ta navrhovaná změna. Nevím, kterou volbu to zvolilo. Takže uvidíme. Přebírám nejrychlejší kolo. Aspoň něco. Zatím ještě není dostávaného do boxu. Všichni teď čekají na ostatní, jak na safety car a na něco. Já mám světé další červené, takže asi jedině žlutá opravdu, tak jak mi to navrhovali. Ty vole, to už nedrží vůbec, přitom to ještě není tak zničené ty pneumatiky. No nevím, jako asi se tomu pitstopu stejně nevyhneme. Takže asi nemá smysl to prodlužovat dále a doufat v nějaký zázrak, že by byl safety car. Tyhle ti jezdci na hardexy, já nevím, nasadili softy a přebarvili si je na bílo, nebo co, oni jedou úplně mega rychle. Verstappen už je za mnou, i Norris zase to stáhl zpátky, vepředu se tam trošku bojuje, ale hlavně teďka, když já potřebuju do boxu, tady na mě bude srát se Verstappen. Drobný smíček. Pojďme na pit stop. A nejsem sám, je tam Tsunoda, je tam Vettel v boxech. Albon 12. a ten je na softech taky, zatracená práce, kdyby aspoň jeden z nás zvolil něco odlišného, ať to máme pokryté. A on jede do boxu navíc i v tomto kole, tak ty vole, hoši, jak ty strategie se nastavujou. Už tam je teďka za mnou, tak snad to stihnout, protože tam výjížděl, když já už jsem tam nebyl, ale bude záležet na mechanicích. Jsem, ty vole, co to bylo? Jo, ty vole! Zase žádný force feedback. Mám vždycky takové zpoždění na některých tratích, když vám ta hra předá to ovládání. A nedá se to řídit chvíli. Plus samozřejmě do toho ještě studené pneumatiky, tak to je super kombinace. Tak. Máme pitstopy za sebou, děj se co děj. 12. místo, je tu šance ještě vybojovat nějaký ten bodík. Je 10 kol do cíle, to je ještě pořád hodně. Daleko. Stát se může všechno, i na těch bílých by měli postupně vůči nám výrazně ztrácet a někteří ještě pojedou do boxu a jsem zvědav na ty mediumkáře. Já si myslím, že oni to zkusí nějak vydržet do cíle i na těch mediumkách, což je hardcore, ale uvidíme, anebo tam rubnou softy na posledních pár kol. Všechno je možné, já jsem kousek za Russellem,
A to tak, že brzy bych snad mohl mít DRS-ko, pokud budu mít dostatečné tempo. Albon 17. tedy a Andretti, jak to měl všechno nadějně rozjeto, tak oba jeho jezdci se propadli hluboko, hluboko dolů. A máme tu další pitstopy. Tak vidíme, jestli nám undercut vyjde vůči některým, vůbec si nepamatuju, který jsem byl, takže nevím, jestli mi undercut vyjde nebo ne. Ale jsem 9. jsem na bodech. Výborně. Bál jsem se, že to bude horší. Takže jestli už teď jsme na bodech a na čerstvých pneumatikách, tak šance jít ještě kupředu určitě je. A podívejte se, jak jsem stáhl Rasla, ten je na bílých. Ty vole, hošku, co děláš? Možná, že to půjde už tady, se zbytkem baterie a DRSkem, které by mi mělo pípnout co chvíli. Ale není ten rozdíl rychlosti tak velký, možná to ještě stihnu. Uvidíme, mám ho. No a uvidíme, jestli mi to tam teďka foukne zpátky, nebo ne. Jaký to budu mít odpich. A ještě baterka. To zvládnu, to půjde. Takže 8. místo, 2 vteřiny přede mnou Sebastian Vettel. Leclerc v boxech z prvního místa. Já ten nevím, co měl za pneumatiky. Ale já mám pocit, že to jsou borci ze žlutýma, co teď půjdou na červené. Tak to se budou dít věci. A Hardiáci se teďka dostali na vedoucí příčky a ti určitě do boxu nebudou, jsou Red Bulli teď na prvním, druhém místě, přebírám nejrychlejší kolo na čerstvých pneumatikách. Vettel je nevím na čem a jak starých pneů a tak dále. Vettel je na stejně starých žlutých, takže to je přímý souboj s Vettelem. Takže tady musím tlačit. No. 11 kol staré bílé na čele Verstappen, za ním 2 vteřiny jeho týmový kolega na odlišné strategii, tak Red Bullům to tady vyšlo luxusně teda. Teda ještě není konec, no ale to bylo natěsno. Za mnou asi klídek. Vůbec se nestíhám sledovat. 3 vteřiny za mnou Raso, výborně. Potom Sainz ještě na bodech a Piastri. Hamilton mimo body. Albon 14. tam, kde startoval. Vettel tam někoho dojel. A to je Drugovič na starých tvrdých pneumatikách. A Vettel už je před ním. Já jsem kousek za ním. Ale ještě mimo DRS. Potom je tam ještě Norris na hardech. Verstappena už předjel ho týmový kolega na alternativní strategii. Takže si Red Bulli prohodili pozice. A Leclerc ztrácí na Verstappena 2 vteřiny, ale je na žlutých. Tak uvidíme, jestli to Leclerc zvládne. 6 kol do cíle stále. A jestli na hardech by to měli mít čím dál tím horší, zatím. A Drugovič ještě drží, jakž tak. Myslel jsem, že ho teda stáhnu dřív. Ty vole, teďka mě vybrzdil. Přesto budu těsně za ním a měl bych to tady zvládnout a blikala tam žluté vlajka. Max Verstappen končí, tak to je někde tady před náma, ještě mě tady skřípne Drugovič. Tady je Verstappen. Ty vole, musím vrátit pozici. Jeď ale ty prase. Bohužel, sice mi to nic nehlásilo, ale předjel jsem ho v sekci, kde byl vybouraný Verstappen a žluté vlajky tam byly. Než abych dostal nějakou penalizaci nebo něco, tak jsem ho pustil zpátky.
ale pak to tam projel mega pomalu. Teďka ho sice předjedu, posouvám se na pěkné páté místo, ale Vettel ujel. Aby mi ten čas potom v závěru nechyběl, který jsem teď ztratil, ale jedna pozice navíc získaná i díky odstoupení Maxe Verstappena. No tak měli to skvěle rozjeto a samozřejmě Tsunoda stále je první, ale ten už si to asi pohlídá, protože je na stejné strategii jako Leclerc. Vettel versus Norris před námi, to je ještě asi realisticky takový jediný můj potenciální cíl, to je poslední zbývající jezdec. Smyk, brutální smyk stále. Do prdele, jak to tady klouže v Miami. Leclerc trošku stáhl Tsunodu. A bohužel Vettel už se dostal přes Norrise, doufal jsem, že třeba se s ním zdrží trošku déle a nejenom, že bych dotáhl Norrise, ale i Vettel, ale aspoň ten Norris, který teďka pojede už dost pomalu. Jak vidíte, pár zatáček a hodně jsem ho stáhl. Ten už se hodně trápí. Nakonec ta jedna zastávková se ukáže jako neúplně ideální. A to ještě stále 4 kola do cíle. Kde je Alex? 12. mimo body, bohužel stále. To už asi na body ani nebude. Takže tady to na nějaký velký bodový přísun z Miami nevypadá. No a jsem v DRS-ku za Norrisem, svítí slunko do ksichtu. Norris jde do defenzívy na vnitřek. OK. Zkusíme po vnějšku, měl bych mít pneumatiky na to, abych to zvládl. Obkroužit. Zkusil jsem co nejvíce vnějškem, ať mu tam nechám místo. A nějak ho tam nezavřu, Norris se drží. Ale teď už je to definitivně moje, ještě tady mám DRS-ko a Vettel není daleko. Sebastian Vettel není daleko. A to by mohla být bedna. Nedám do toho všechno, ale bacha, protože ty pneumatiky budou čím dál tím víc klouzat. A nesmím to úplně přehnat. Ej, a hnedka chybička z velké snahy. Ještě kousek. Hlavně žádná chybička, 27. kolo. 1,4 ztráta na Sebastiana Vettela, podívejte se na špici. Leclerc stáhl Tsunodu do DRS-ka a tam se ještě strhne Mela o vítězství. Já bych mohl mít DRS-ko brzo. Ani nedýchám. Rally je země jako z konve. Posledních pár kol, posledních pár kilometrů. Alex je sice 12, ale tam jsou všichni ve vlačku za sebou. Tam je ještě šance, že by se mohl dostat na body. Není to ještě beznadějné. Smíček drobný. Ty vole, tohle už je mega smík, co se to tady vždycky děje na tom výjezdu do prdele. Tak tohle je asi definitivní tečka za mou snahou dojet Vettela. Co se zatáčky nedá vyjet pomalu. Celý závod to tam neskutečně klouže na světých o to víc. Ještě je čas, ale teď už žádná chyba nesmí nastat. Musím jít na krev úplně. Protože tu mám lepší tempo než Vettel. Pneumatiky, OK. Norris 6 vteřin za mnou, takže mám klid ze zadu. Ale ždímal jsem baterku, aby ho dohnal, a teď už jí moc nebude. Vettel tam probrzdil teďka. Já jsem si toho všiml párkrát, takže ty pneumatiky možná bude mít sedřené. No. Jsem kousek za ním zase. A budeme vidět do posledního kola.
Leclerc 0,2 za Tsunodou, Tsunoda to stále drží, teďka oni podle minimapky právě teď vyjíždějí do posledního kola. Pojďme to ještě zkusit. Ty vole, bacha. No, jsem tam měl více plynu, než se mi zdá. Mně se zdá, že jsem měl jenom jemně sešlápnutý plynový pedál, ale podle toho ukazatele to vypadalo, že toho plynu bylo více, než by bylo zdravo. Na takový výjezd už je chce lehce jetýma pneumatikama. Palivo je dost. Vettel teď už samozřejmě zabral. Ale ještě to není nereálné. Pojďme, já jsem pod vteřinu. Nevím, kde je detekční zóna, ale je šance na DRS-ko. Píplo to! A blížím se. Ale jsem bez baterie. Au. Co to tam bylo hodně na tom brubníku? Moc na vnitřek jsem šel, moc. To mohlo být lepší ten průjezd. Přesto budu mít DRS-ko. Ještě zbytky baterie na výjezdu a ten bandwagon je tady hodně rychlý. Tady ani s DRS-kem se nepřiblížím ani o klub. Jsem za ním. Kdo bude mít lepší výjezd? Smyk. Zrychluju to. Ještě DRS-ko a je tady ale bohužel cíl. Je to za mnou, další šílený závod je za mnou, je to čtvrté místo. Není to úplně nejlepší, ale v takhle mega vyrovnané sezóně konzistentně bodovat bude klíčem, bohužel pouze body ode mě. Takže můžeme brát, že tenhle závod pro nás bude ztráta. Ale míchá se to šíleně. A tentokrát Leclerc to zvládl nejlépe, je dobrá strategie a samozřejmě dobrá jízda. Fuj, tak to byl brutální závod. A ještě tam prší. Tak gratulace jezdcům na bedně, málem se mi mohlo získat taky, ale... Vzhledem k tomu, že nemám rád tyhle podmínky, nemám rád moc tuhle trať. Tak odvést si čtvrté místo, já jsem spokojený. Fuh. No a spokojení budou i u Ferrari. A uvidíme, co to udělá s pořadím jezdců a s pohárem konstruktérů. No a tady finální výsledky. Mám bodík za Mám nejrychlejší kolo o jednu jedinou tisícinku před Yukim Tsunodou, tak to je drsné, ale přesto tady bodík pro mě. Ale Tsunoda jich má celkem více tady. Takže bude asi spokojenější, no a Vettel potom třetí, potom Hamilton pátý. Norris s jednou zastávkou strategií se propadl z druhého místa na šesté. Drugovič desátý. No a Alex bohužel tady bez bodu nakonec, když tam bylo několik jezdců v jedné vteřině. Tak bohužel, byl to Fernando Alonso, nejzkušenější z nich, který si počínal nejlépe. No a tady vidíme zbytek. No a Sergeant Button, jak to měli dobře rozjeto, nakonec poslední, když nepočítáme Verstappena, který závod nedokončil. Takže zase další zklamání pro tento tým a pojďme se podívat na průběžné pořadí. Leclerc se dostal do čela, Tsunoda druhý. A já jsem třetí a to jenom 7 bodů ztráta, Vettel kousíček za mnou, Verstappen 42 bodů pátý, Alex drží 6. místo, i přestože teď nebodoval, Mick Schumacher je mu v patách, potom je tam Russell, Drugovič, Hamilton, Piastri, Norris. Je to strašně nasekané, těsně po sobě, oba jestli McLarenu mají stejný počet bodů. Tady dva Španěle, kterým oběma moc nevychází sezona podle očekávání a porážejí je. Jejich týmoví kolegové, Sainz, Alonso 5-2, ale Sainz se poprvé dostal na body. Takže už pouze Dennis Hauger, Logan Sargent a Jenson Button nebodovali. Tak třeba to bude vzpruha pro Sainze.
A v poháru konstruktérů Red Bull první, Manor druhý, třetí Ferrari, čtvrté BMW, potom tu máme McLaren, Aston, Mercedes a zbytek. No dámy a pánové, to bychom měli, máme za sebou propršenou i suchou velkou cenu v Miami a řídíme se dál. Sezóna pokračuje rychlým tempem na další závody a díky vám všem za pozornost. Dejte like, pokud se vám video líbilo, klikněte na odběr, na zvoneček. Díky také každému, kdo by se přidal mezi členy kanálu, moc díky každému a uvidíme se příště. Mějte se na viděnou, naslyšenou. Co takhle omrknout ještě něco dalšího? Co kdyby vás zaujalo například tady video v rohu? A nebo zde pode mnou níže? Taky možnost? Pokud má série nějaký playlist, tak ho najdete zde na levé straně obrazovky. No a samozřejmě budu vám zavázán, pokud byste videu dali odběr. Díky moc vám všem.